Já děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové, díky za pozvání, za příležitost vystoupit na téhle konferenci a říct pár slov k tématu, které je podle mě ohromně důležité a není dost času, který bychom mu mohli věnovat, takže svých 15 minut se pokusím využít co nejlíp. Jen krátce k tomu představení, já jsem většinu svého profesního života prožila ve veřejnoprávních médiích, nejprve v České televizi a poté 15 let v Českém rozhlase, mám zkušenosti i z komerčních médií, v současné době jsem tiskovou mluvčí, ovšem angažuji se v organizacích, které se snaží, jak už tady Gábina řekla, třeba v Ženách médiích, kultivovat prostor mediální a také atmosféru, řekněme, a pravidla v českých redakcích. Já jsem nastoupila do médií v polovině 90. let, tehdy to byla doba značně netypická, která se zřejmě už nikdy nezopakuje a byla poznamenaná takovou jako euforií a také tím, že se do vlivových pozic a do těch rozhodujících pozic médií dostávali velice mladí lidé, mý vrstevníci. Řada z nich zůstává na svých pozicích stále nebo se posouvají ještě výš. Otázka je, jestli je to dobře nebo špatně, nechávám na okraji. Každopádně budu se věnovat tomu, jak se měnila atmosféra vlastně i vlivem oligarchizace, ale nedá mi to ještě, než se zmíním o tom, jaký vliv na prostředí české žurnalistiky má fakt, že tu roste vliv velkých finančních hráčů v důležitých segmentech české společnosti, tak si musíme uvědomit, že jde v ruku v ruce s velkým negativním vlivem ze zahraničí a tím mám na mysli dezinformační kampaně vedené z Ruska, se kterými se potýká celá společnost a které mají rovněž dopad na to, jak funguje česká žurnalistika a jak je žurnalistika v Česku vnímaná. Fakt, že velká média v Česku, a slyšeli jsme, že je to opravdu velký díl trhu, jak před chvíli poznamenala Marina Urbáníková, což vychází z reportu, který shromažďuje Evropská komise, nebo z monitoringu, lépe řečeno, tak zkrátka veřejnou diskuzi, kterou mají média na starosti, do značné míry ovlivňují, jednoduše řečeno, zájmy konkrétních lidí, zájmy konkrétních vlivových organizací, respektive firem, společností. Těžko říct, jak rezistentní jsou majitelé vůči tomu pokušení využít média, která vlastní k prosazování svých osobních zájmů a vlivů, nakolik jsou svobodné redakce a redakční vedení, aby těmto vlivům odolávali. Samozřejmě to všechno oslabuje důvěru v českou novinařinu. A to si myslím je jeden z bodů, které bych v této své řeči chtěla zvlášť zdůraznit, protože důvěra v informace podávané médií je klíčová pro přežití médií. Pokud ta důvěra je nějakým způsobem oslabovaná, tak je jedno, jestli konzumujete obsah dezinformačních médií, médií hybridních, médií, která si na zpravodajství pouze hrají, nebo médií, která podávají skutečně kvalitně a profesionálně zpracované informace. Není zkrátka jedno, kdo média vlastní, ne všechno je kampaň. Přijmout tuhle proklamaci za svou znamená rezignovat na hledání pravdy, jako by pravda vůbec nikdy neexistovala. Tedy vnější i vnitřní vlivy, které Česká republika v tuto chvíli zažívá a které jí do jisté míry formují tuto moderní českou společnost, mají v tomto vlastně podobný výsledek. Současná míra oligarchizace, a to už taky zaznělo, patří v Česku na starém kontinentu k těm vyšším. A můžeme k tomu, co jsem před chvílí poznamenala, připočíst ještě letité útoky na novinářský stav z úst vysokých ústavních činitelů, politiků, kterým se můžeme buď usmát, anebo můžeme se vážně zamyslet nad tím, jakým způsobem deformovali vztah české veřejnosti k novinářské profesi a netroufám si říct i to, jakým způsobem deformovali vztah novinářů ke své vlastní profesi. Prvním zásadním úkolem seriózní žurnalistiky, já vím, že jste to všichni už slyšeli, ale prostě je zprostředkovat lidem ověřené, profesionálně zpracované informace ověřené minimálně ze dvou nezávislých zdrojů.
pokud ale přirovnávají samotní majitelé média, ta, která vlastní k jadernému kufříku, tedy k nástroji, který dokáže držet nepřátele na jakékoliv straně v šachu, jako to udělali zástupci Penty, nebo tvrdí, že tuhle investici učinili i proto, aby o nich noviny konečně psali pravdu, jak poznamenal Andrej Babiš po nákupu Mafry, tak je značně nejisté, zda a jak se zmíněné žurnalistické zásady uplatňují v praxi. Vnucuje se otázka, existuje zadání, o čem je třeba psát a jak. Vnucuje se otázka, o čem noviny nepíší, o čem se v televizi nemluví. To dále podrývá důvěru, o které jsem mluvila. Já jsem přesvědčená, že o čem je teď důležité se bavit, je zejména to, jak podpořit profesionálně zpracovanou žurnalistiku, jak podpořit tuhle profesi, která je mimořádně důležitá pro kondici demokracie v naší zemi a v jakékoliv jiné zemi. Bez dobré žurnalistiky se nedá vést kvalitní, dobře moderovaná veřejná diskuze. Bez dobré žurnalistiky se ocitáme v roli my a oni a víme dobře, jak to vypadá žít v polarizované společnosti. A k tomu všemu přispívá situace, kdy média, a vnucuje se stále to podezření, pro které někdy máme důkazy, někdy máme jenom jaksi svoje domněnky, ovládají lidé, kteří je můžou používat ke svým vlastním zájmům. Jedna z fundamentálních otázek zní, za jakých okolností by měl média, která profesionálně zpracovávají realitu téhle země a také dění v zahraničí, podporovat stát. I když, jak Marina poznamenala, mezi lidmi a dokonce i mezi novinářským stavem, a jsou to i lidé, kterých si mimořádně vážím, o tom, jak si je někdy prosté skoro mluvit, ale jak by ta média měl podporovat stát. Děje se to v řadě evropských zemí, děje se to různými způsoby. Stát tím dává najevo, že média jsou důležitá pro společnost, že média jsou důležitá pro demokracii a zvlášť v době, kdy evropský kontinent zažívá konvenční válku, není možné se tvářit, že tady válka není, válka je v Evropě, kdy zažíváme útoky hybridní ze strany velmoci, která vede konvenční válku za našimi hranicemi. Tak zkrátka si myslím, že by se stát měl zamýšlet nad tím, jak podpořit dobrou žurnalistiku, jak podpořit demokracii v téhle zemi. Financování médií, totiž to tradiční financování, je, řekněme, v koncích. Už ten model je přežitý, nemůžeme si na něj spoléhat s nástupem velkých tech platform, jako jsou Google, Facebook nebo teď platforma X, tak se inzerenti obracejí jinam a o život nebojují jen tradiční printová, ale taky moderní online média. Řešení se nabízí víc, úprava daňového systému, daňové úlevy, třeba osvobození od daně příjmu, z příjmu, granty, finanční podpora menších redakcí, investigativních týmů. Mimochodem dovolte mi jenom krátce se zastavit u investigativní žurnalistiky, která je oligarchizací médií přímo ohrožena, protože kdo z lidí, kteří hájí své partikulární zájmy, by měl zájem na tom, aby dotoval dobře fungující investigativní tým. V tomhle směru je skvělé, že začíná fungovat a už funguje, tedy ne začíná, ale jaksi je rozběhla spolupráce investigativních týmů napříč Evropou, což jaksi podle mě vykrývá ten deficit, který je na těch národních úrovních. Progresivnější zdanění nejbohatších Čechů, také se o tom vede diskuze, proč část těch peněz nepoužít na podporu demokratických médií, vyplatilo by se to celé společnosti. Myslím, že o tom všem by se dalo diskutovat. To, že se tady objevily nové žurnalistické projekty jako reakce na nákup Mafry tehdejším začínajícím, řekněme, politikem Andrejem Babišem, který se posléze stal premiérem a víme, že tedy už není majitelem Mafry, ale jen abych to dopověděla, si vynutil vznik kvalitních novinářských projektů, ale menších, které právě potřebují podporu. To, co potřebujeme také, je kvalitně fungující veřejnoprávní média.
v současné situaci jsou naprosto nenahraditelná v době, kdy mají dosah ve svých regionálních redakcích vlastně na celé území, tak médium, kterému zákon přikazuje informovat všechny skupiny společnosti, zabývat se jejich problémy, kde zákon kontroluje, ze zákona je kontrolovaná činnost tohoto média, tak tato média by zkrátka měla být silná, nezávislá a jejich činnost by měla do budoucna nebýt omezovaná strachem o zvyšování veřejnoprávních poplatků. Zvlášť drtivě dopadají vlivy oligarchizace na média v regionech, kde se vlastně můžeme bavit o soumraku regionální žurnalistiky v současné době, i když jak si vznikají zase znovu jakoby úplně od začátku malá regionální média o dvou, třech lidech, velice statečných lidech, kteří za to nemají peníze a v regionálních podmínkách čelí daleko většímu nebezpečí, že se stanou cílem útoků ze strany vlivných lidí, protože na venkově, jak už víme všichni, kdo z venkova podcházíme, se všichni znají a je to daleko těžší se do někoho kriticky opřít. Penta s jejími mutacemi deníků, Mladá fronta s jejími mutacemi pravidelně vydávaného deníku Mladá fronta Dnes, nebo Dnes, tak to jsou média, která obsadila ten prostor. Já vidím, že si díváš na hodinky, ale ono už to je vlastně u konce. Takže to, co jsem chtěla dodat, shrnu jenom velmi krátce. Média nejsou statek jako každý jiný. Je velmi těžké omezovat oligarchizaci, protože bychom mohli narážet na hranu ústavy, na omezování vlastnických práv. Ale co si myslím já, tak je potřeba, aby byl minimálně zákon o střetu zájmů opravdu funkční, aby efektivně blokoval boostování politických ambicí majitelů prostřednictvím jejich vlastních médií. Je třeba brát v úvahu kulturní, společenské, politické souvislosti, nejenom majetková práva, nejenom majetkové souvislosti. Na prvním místě by měl být o fungování médií, pokud o nich uvažujeme, vždy veřejný zájem, protože tak jako konzumujeme špatné jídlo, tak když konzumujeme špatně zpracované informace, ovlivňuje to naše zdraví, naše životy, ovlivňuje to životy celé společnosti. A také si myslím, že je třeba brát v úvahu obecně přijímané etické principy, základní kámen profesionální a zodpovědně zpracované žurnalistiky, ke kterým by se měli novináři hlásit a který by se měl stát skutečně průbířským kamenem pro fungování jakékoliv redakce v demokraticky fungující zemi. A také si myslím, že toto všechno se neobejde bez organizování novinářů v společenstvích, organizacích, která budou mít sílu a která dokáží se postavit za profesi a dokáží se postavit za novináře a novinářky jako takové. Díky za pozornost.